přicházeli každýčkého rána a matičku svou hledali. Izželelo se matce milých dítek, duše její se vrátila i vtělila se v drobnou listy kvítek, jimž mohylu svou pokryla. Svít měsíčku, svít, ať mi šije niť. Zelené šaty, botky rudé, zítra moje svatba bude. Svít měsíčku, svít. Šátečky sobě vyperu. Ach, nechoď. Nechoď na jezero. Zůstaň dnes doma, moje dcero. Já měla zlý té noci sen. Nechoď, dceruško, k vodě ven.
perly jsem tobě vybírala. Bíle jsem tebe oblíkala. Sukničku jako z vodních pěn. Nechoď, dceruško, k vodě ven. Bílé šatičky smutek tají. V perlách se slzy ukrývají. A pátek nešťastný jede. Nechoď, dceruško, k vodě ven.
Tadej, mé děťátko, můj bezděčný synu. Ty se na mě usmíváš, já žalostí hynu. Ajej, Tadej, synku můj, můj malý vodníčku, kterak nemám vzpomínat ti, smutná mamatičku. Mladosti mé jarý štěp přelomil si v půli a nic si mi po tu dobu neučinil kvůli. Rád bych, ženo, rád bych já věřil tvému slovu, ale rybka v širém moři, kdo jí lapí znovu? Stokrát jsem tě prosila, přemlouvala. Sladce, bys mi na čas, na kratičký, dovolil k mé matce. Nezbraňoval bych ti já k matce tvojí chůze, ale liché mysli ženské, obávám se tuze. Od klekání do klekání dávám lhůtu tobě. Avšak mi tu na jistotu zůstavíš to robě. Bohem má matičko zlatá. Ach, bojím se večera. Neboj se, má duše drahá. Nic se neboj toho vraha. Nedopustím, by tě v moci měla vodní příšera. Pojď již domů, ženo moje.
Nemám ještě večeře. Vary od našeho prahu! Vary pryč, ty lstivý vrahu! A co dřív si večeříval? Večer zase v jezeře! Pojítíš domů, ženo moje? Pojď mi uslat postel. Mario našeho prahu! Harry pryč, ty lstivý vrahu! A na tobě prve sláva! Ať ti zase usnele! Pojítíš domů, ženo moje? Dítě pláče. Dej mu pít. Zlatá, nech mne zase jít. Nikam nechoď, dcero moje. Zradukuje vodní vrah. Ať že péči máš o dítě, mě o tebe větší strach. Mary vrahu do jezera! Nikam nesmí moje dcera! A práčeli tvé děťátko! Přines je sem! Čím mi krev usedá. Matko má, matičko zlatá, strachuj se, vodníka.
Měla jsem smutná milého. Život bych dala pro něho. Do ciziny se obrátil, potom se ještě nevrátil. Maria, Panno přemocná, ach, budeš ty mi pomocná. Vrať mi milého z ciziny, květ blaha mého jediný. Milého z ciziny mi vrať, aneb život můj náhle zkrať. Spíš, má panenko? Nebo bdíš? Hoj, má panenko, tu jsem již. Ach, můj milý, ach, pro nebe, tu dobu myslím na tebe. Na tě jsem vždycky myslila, za tě se právě modlila. Oh, nech modlení, skoč a pojď. Skoč a pojď a mě doprovod. Měsíček svítí na cestu. Já přišel pro svou nevěstu. Ach, pro Boha. Ach, co pravíš? Kam bychom šli tak později? Vítr burácí. Pustá noc. Počkej jen do dne. Není moc. Den je noc, noc je den. Vedneme oči, tlačí sen. Dřív, než se ozvou kohouti, musím tě za svou pojmouti. Pěkná noc, jasná. V tu dobu stávají mrtví ze hrobů. A nežli zvíš, jsou k tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což bych se bála, ty jsi se mnou a oko boží nade mnou. Pověz, můj milý, řekni přec, živli a zdrav je tvůj otec. Tvůj otec a tvá milá máť, ráda li mě bude znát. Moc má, panenko, moc se ptáš, jen honem pojď, však ulídáš, jen honem pojď, čas nečeká a cesta naše daleká. Co máš, má milá, v pravici? Nesu si knížky, modlici. Zahoď je pryč, to modlení je těžší nežli kamení. Zahoď je pryč, ať lehce jdeš, jestli mi postačí ti chceš. Pověz, můj milý, řekni je, jak je tvůj domek upraven. Čistá světnička, veselá a zdali blízko kostela. Moc má, panenko, moc se ptáš. Však ještě dnes to uhlídáš. Co máš, má milá, za pasem? Růženec sebou vzala jsem. Ho! Ten růženec klokočí. Jako had tebe otočí. Zúží tě. Stáhne tobě dech. Zahoď jej pryč. Nemáme spěch!
Co to máš na té tkaničce? Na krku na té tkaničce? To křížek po mé matičce. To zlato prokleté má hrany ostře špičaté. Buná tě a mě nejinak. Zahoď to, budeš jako pták. Má panenko, tu jsme již. Nic má panenko, nevidíš? Ach, proboha. Ten kostel snad? To není kostel! To můj hrad! Ten hřbitov. A těch křížů řad. To nejsou kříže. To můj sád! Oj, má panenko, na mě hleď! A skoč veselé přes tu zeď. O, nech mne již. O, nech mne tak. Divý a hrozný je tvůj zrak. Tvůj dech otravný jako jed. A tvoje srdce tvrdý led. Má milá, nic neboj. Veseloť u mne všehoj. Mas rost a lebes krve. Dnes bude jinak poprvé. Co máš v uzlíku, má milá? Košile, co jsem ušila. Netřeba jich víc než dvě. Ta jedna tobě, druhá mě. Nic ty se neboj. Za ním zpěš. Tam budeš šťastná a já též. Však jsi ty vždy byl přede mnou a já za tebou cestou zlou. Však jsi byl napřed po ten čas. Skoč a ukaž mi cestu zas. A podej mi sem tu živou!
svého Orduji. Nehodně jsem tě prosila. Ach, odpusť, co jsem zhřešila. Thank you.
uvaření. Táta přijde z roboty. A mě hasne uvaření. Pro tebe, ty slovo! Ty! Mlč! Hle! Husar! A to čárek! Rejsi! To máš kohouta! Thank you.
Hej! Okolo lesa pole lán. Hoj, jede, jede z lesa pán. Na vraném, bujném jede koni. Vesele pokovičky zvoní. Jede sám a sám. Ani nevím, pane, kdo jste. Jak jste přišel k nám? Jsem této země král a pán. Osudem asi zavolá. Dám tobě stříbro. Dám ti zlato. Dej ty mě svoji dceru za to. Ach, pane králi, div a div. Kdo by se nadál, jak tě živ? Vždyť nejsme hodny, pane králi, kéž bychom záslužněji stáli milosti vaší. Však radu mám za cizí, dceru vlastní dám. Je podobná té druhé právě, jak oko oku v jedné hlavě. Špatná je, baborada tvá. Vykonej, co ti poroučím já. Zítra až den se ráno zjasní. Provodíš dceru svou nevlastní. Na královský hrad. Jeď!
Vstávej, dceruško. Již je čas. Pan král již čeká. Bude kvas. Stroj se, sestřičko, moje stroj. V královském hradě bude hoj. Matko, matičko, řekněte, nač sebou ten nůž bérete? Nůž bude dobrý. Někde v chladu vypíchnem oči zlému hadu. Pojď jen honem, pojď. Sestro, sestřičko, řekněte, nač tu sekeru nesete? Sekera dobrá, někde v keři. Useknem hnáty líté zvěři. Pojď, honem, pojď. Skonč, to mi věř. Mamičko, kterak udělám, kam oči a ty hnáty dám. Nenechávej jich podle těla, ať někdo jich zas nepřidělá. Radši je sebou vem. Běž, mé pachole, běž, je chvat. Vezmi ten zlatý kolovrat. V královském hradě jej prodávej, za nic jiného však nedávej, než za ruce, oči a za nohy. Jeď! Kupte, paničko, drahý není, můj otec příliš nevycení, za dvě nohy jest. Za nohy?
divná věc. Ale já chci jej mít před! Jděte, matičko, do komory. Jsou tam ty nohy naší Dory. Dejte mu je za ně. Kupte, paničko, drahá není. Můj otec příliš nevycení. Za dvě ruce jest. Kéž bych ten kudříček měla. A tu přesličku. Za oči, paní, jinak není. Tak mi dal otec poručení. Za dvě oči jest. Za oči? Neslýchaná věc. A kdo je, chlapče, tvůj otec? Netřeba znáti otce mého. Kdo by ho hledal, nenajde ho. Mámo, mamičko, co počít? A já to všechno musím mít. Jděte tam zase do komory. Jsou tam ty oči naší Dory. A tě odnese. Paní posadí. Upřetně z lásky zlatou nit. Přišla si krále ošetit nevlastní sestru si zabila a oči jí zbavila. Jaký to kolovrátek máš? A jak mi divně na něj hráš? Přeď, má paní, přeď. Pravou nevěstu si zabila, sama se s ní učinila. Strašlivě mi, paní, hráš. Nejsi tak, jak se býti zdáš.
Zahraj mi, paní, do třetice, abych uslyšel ještě více. Přeď, má paní, přeď! Hloupo předet měří, přišlo si krále očidit. Tvá sestra se teď vlků leká a v temném lese sama čeká. Zlá koně. Zlá koně. Zlá koně. Kde jsi, má Dorničko? Kde jsi? Kde jsi? Prohledal jsem já širé lesy! Kde jsi, má Rozmila? Kde jsi, má Rozmila? Dorničko, kde jsi? Kde jsi? Tři blci v lese, každý po jedné noze nese ze dvou ženských těl. Co prvé paně udělali, toho teď na se dočekali v lese hlubokém. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodině smrti naší. Amen.
Což jsi se tak zasmušila, dcero má? Což jsi se tak zasmušila? Vesela jsi jindy byla. Nyní přestal tobě smích. Zabila jsem holubátko. Matko má. Zabila jsem holubátko. Opuštěné jediňátko. Bílé bylo jako sníh. Holoubátko to nebylo, dcero má. Holoubátko to nebylo. Líčko se ti proměnilo a potrhán je tvůj vzhled. Tak zabila jsem děťátko, matko má. Tak zabila jsem děťátko. Své ubohé zrozeňátko. V žalosti bych pošla hned. A co míníš učiniti? Která kvinu napraviti? A smíriti boží hněv? Půjdu hledat květu toho. Půjdu hledat květu toho, kterýž s ní má viny mnoho. A vzbouřenou chladí krev. A kde najdeš toho květu? Po všem široširém světu. V které roste zahrádce. Tam za branou nad vršíkem, matko má. Tam za branou nad vršíkem, na tom sloupu se hřebíkem. Na konopné oprátce. A co vzkážeš hochu tomu, jenž chodíval k nám do domu a s tebou se těšíval? Zkazuju mu požehnání! Červám duši doskonání, že mě zrádně mluvíval. A co necháš svojí matce, dcero má? A co necháš svojí matce? Ještě milovala sladce a draze tě chovala. Kletbu zůstavuji tobě, matko má. Kletbu zůstavuji tobě, by se nenašla místa v hrobě, že jsi mi z vůli dávala. Kolovrátku. Ejhle, adventu již nakrátku. A blízko, blizoučko, štědrý den. Hoj ty štědrý večere, ty tajemný svátku. Cože komu dobrého neseš na památku? Hospodáři štědrovku, kravám po výslužce, kohoutovi česneku, hrachu jeho družce.
Hoj, já mladá dívčina. Srdce nezadané. Mě na mysli jiného. Jiného, co stane. Pod lesem, na tom panském stavě, stojí vrby stařeny, sníh na šedé hlavě. Jedna vrba hrbatá tajně dolů kývá, kde se modré jezero pod ledem ukrývá. Tu prý dívce v půlnoci při luně pochodní souzený se zjeví hoch ve hladině vodní. Hojí, mne půlnoc neleká, ani liché vědy. Půjdu, vezmu sekeru, prosekám ty ledy. Těle kabát zelení temné, klobouk na stranu, znám. Na něm ta kytka, co dostal ode mne, můj milý Bože Václav sám. Je mlhy mnoho, všecko je mlhou zatmělé. Červená světla blízkají z toho, zdá se mi být v kostele. A něco se černá mezi bílými, však se mi rozednívá již. Byly to družičky a mezi nimi, pro Boha, rakev, černý kříž. Thank you.